Takže nazdar lidi, vítejte u konečně prvního videa na tomto kanále Czech Pro Gaming. Já vím, slibovali jsme videa už na začátku prázdnin, jenže měli jsme malé neshody a potom jsme se nějak nesešli k rozumnému natáčení. Já mám problémy se zvukovkou, Joe ten je furt někde v prdeli na fotbale, ale konečně na to mám čas, protože začala škola, učit se nemusím. Ale nejvíc fajn na tom je, že je 8 ráno, já jdu za hodinu a čtvrt do školy, protože máme na 10. do prvního ročníku na střední, takže držte mě palce, i když už se na to koukáte, tak jste ze školy, že jo. Ale podíváme se na Infested Planet. Tato hra mám s předběžným přístupem, nebo alfa verzi, nebo co to kurva je. Ale tak se to podíváme popíšeme si nějak tu obrazovku. Takže máme tady Infested Planet verzi 0.73.1, samozřejmě ty updaty, a potom máme tady credity, skirmish, což si můžeme vybrat vlastně mapu a hrát, logout a options. Options si může nastavit kompletně display, grafiku, to ani nevím na co mám to na hike, no ok. Hra, CPUčko, vlastně, a samozřejmě audio. Takže mělo by to být něco jako Tower Defense hra, takže podíváme se na to hnedka. Ani nevím, jestli tu hru slyšíte moc, protože jak máte problémy se zvukovkou, tak to sotva já slyším. Takže jako nic, jo, žádnej jako úvod nebo něco, to už je naše, jo. Tady je žádný tutoriál nebo něco takového vůbec, jo. No. Střílej. Střelajte! Jo, to by tady jako překvapilo, že ani žádný tutoriál nebo něco. Já akorát jak tak jako lehce tuším, jak se to hraje. No. Jo, je mi to jasný, máme asi zničit tady toto. Ježišmarja, těch je. We coming, boys. Když ji vůbec nepotřebujete. Střílejte! Než jsou tady tyto svině. No, přesně tohle, naštěstí to mi nechytá. Capture record. Now where? Oh, damn. Postavíte toto? Super. Dobrý je aspoň, že to nějak jakože nezraňuje mě nebo tak. A napište mi do komentářů, protože počítám s tím, že všichni jste šli do školy. Takže napište mi do komentářů, jak jste se užili školu, jestli jste se na ní těšili nebo ne. Já osobně se na tu školu tak trochu aj těším, protože do prdele těch je. Protože bude to zase úplně něco nového. Půjdu do nové školy, jediný z čeho mám tak trošku jako, že jsou obavy, tak to z vlastně lidí, co tam budou, protože vůbec nevím, co tam bude za lidi, že jo. Ty vole, to je ale řežba. Naštěstí to jsou takový ty základy malí alienci, takže to tam nic neudělá. Střílejte, se dostanou k vám. Zničte to. Jej! Mission 1. Tohle bude konec už tohoto videa. Já to budu dělat po misích, ale budu to prostě dělat takhle po misích, protože nemám teďka čas, že jo. Musím se ještě upravit, jenom jsem chtěl udělat nějaký takový krátký video, kolik to má, tyjo, 10 minut, to budu nahrát ještě dřív, než odejdu. Takže mějte se krásně, pište básně, uvidíme se u dalšího videa, doufám, že už i konečně s Joem. Ale uvidíme ještě, jak to tak nějak budeme jakože stíhat. A mějte se krásně, čau čau.